Dobrý den, mé jméno je Pavel Vítek a provedu vás druhou částí tutoriálu zabývající se modelováním mobilního telefonu. Dnešní náplní bude konkrétně modelování jednotlivých prvků telefonu. Budou to reproduktor, přední kamerka, dále potom boční tlačítko vyzvánění a tlačítka ovládání hlasitosti. Takže pustíme se do práce. První si tedy uděláme onen reproduktor. Tak reproduktor je poměrně snadná věc. Využijeme k tomu vlastně primitivu kapsle. Tu primitivu kapsle potom vyřízneme do plastového těla. To znamená, vytvoříme si kapsly. Kapsly si zalícujeme s naší předlohou. Nejprve tedy asi v předním pohledu. Nejprve tedy bude kapsly nutné otočit. Tak zapneme si hrany, abychom viděli naši předlohu. Tak, umístíme si ji zhruba na prostředek a zmenšíme si ji. Můžete si všimnout, že tady existují takováhle táhla u těch jednotlivých primitiv. Slouží vlastně k tomu, že můžete tu jednotlivou primitivu neuniformně zmenšovat, zvětšovat dle potřeby. Tak, my si to takhle vycentrujeme. Tak. Přepneme se do toho bočního pohledu. Tam si nastavíme tu kapsli tak, jak vlastně budeme chtít ten výřez do toho plastového těla. Tak ještě co u té kapsle provedeme, takže nastavíme větší počet segmentů. Takže když se trošku zazoomujeme vlastně v tom předním pohledu, tak zjistíme, že není ten přechod úplně hladký, není to zakulacení úplně hladké. To znamená, přidáme pár segmentů navíc, myslím, že nějakých třeba 30 bude tak akorát, aby jsme měli ten výřez krásně hladký. Tak, teď když tohle to máme, tak si zvolíme boolenovskou operaci. Boolenovská operace nám vlastně umožňuje různě od sebe objekty například odčítat, jako v našem případě, co si provedeme teď. U té boolenovské operace si můžete všimnout, že v záložce objekt je typ boolenovské operace. Můžete samozřejmě různě objekty spojovat, odčítat a tak dál. My si konkrétně zvolíme to základní odečíst, B odečíst od A. Tak, jak s tou boolenovskou operací pracovat? Pod tu boolenovskou operaci je nutné přitáhnout oba ty objekty, to znamená jednak objekt, od kterého se bude odčítat, a jednak objekt, který bude odčítán. To znamená, my si přesuneme vlastně objekt plastového těla, telefonu a naší kapsly. Tak, akorát si změníme pořadí, protože je to B minus A. Tak. Teď si můžete všimnout, když se podíváme vlastně z perspektivy, takže se nám takhle hezky vykrojil do toho telefonu ten náš čtvrté kapsle. Tak můžeme si tady vypnout ty hrany, aby nás tam zbytečně nemátlo. Tak, teď je potřeba vlastně do té kapsle naší vyříznuté posadit vlastně zadní nějakou plochu, na kterou umístíme v budoucnu vlastně texturu té naší mřížky. Takže
Vytvoříme si rovinu. Tak, rovina. Tu rovinu musíme zase pootočit. Tak, ideálně zase se shiftem, aby jsme docílili toho přesného otočení. Tak, umístíme si ji zase přibližně na ten prostředek toho e-produktoru. Tak, zmenšíme si ji na požadovaný rozměr. A v bočním pohledu si ji posuneme dovnitř. A v perspektivě doladíme požadovanou hloubku. Tak, myslím, že tohle to odpovídá té naší předloze v celku pěkně. Tak, můžeme možná ještě maličko posunout dozadu. Tak, to bychom měli vlastně budoucí reproduktor. Samozřejmě ideálně si ty objekty pojmenovat, to znamená plocha reproduktoru a boolovský operace přejmenujeme na plastové tělo ořez. Ještě bychom mohli přejmenovat vlastně kapsly, kterou odčítáme. To znamená, můžeme napsat reproduktor například. Tak, když máme náš reproduktor vlastně vymodelovaný, tak přejdeme vlastně k dalšímu prvku. To je tato kamerka. Tak, kamerka se vytvoří v zásadě podle jednoduché koule. To znamená, vytvoříme si objekt koule. Tento objekt si zase vycentrujeme s tou naší předlohou. Tak, zmenšíme tu kouli, tak aby se nám vlastně dotýkala toho vnějšího okraje. Tak, zase zvětšíme počet segmentů, abychom cílili co nejhladší koule. Myslím, že tak 50 segmentů bude dostatečné množství. U té koule bude potřeba ještě změnit měřítko. Měřítko proto, že ta koule teď je vlastně naprosto symetrická, kdežto to vykrojení pro tu kamerku není takto hluboké, proto budeme muset to vykrojení vlastně trošku zmenšit. Tak, a k tomu nám právě poslouží to měřítko. To znamená, já si změním vlastně parametr měřítko Z, to znamená podél osy Z, a upravím si ho na přibližně takovou hloubku, která mi bude vyhovovat z hlediska té kamerky. Tak, tu kamerku opět budeme odčítat od toho plastového těla, to znamená, my si tu kouli přesuneme pod reproduktor. To znamená tu naší kapsli, kterou jsme odečítali. Vlastně tím, že přetáhneme tu kouli pod ten reproduktor, tak nám podědí stejné vlastnosti, jako má ten reproduktor. To znamená, bude se odčítat společně s tou kapslí od toho plastového těla. No, v tom případě. Tak, myslím, že všimnout tady v perspektivě, že došlo vlastně k tomu vykrojení toho objektu. Tak, když jsme vlastně spokojení s tím vykrojením, tak můžeme přistoupit k tomu, že si uděláme čočku. Tu čočku vnitřní uděláme poměrně jednoduše. Vezmeme si tu kouli a tu kouli skopírujeme. Teď si tu kouli
Můžeme zmenšit. Tak, zmenšíme si ji zase na velikost té předlohy a posuneme ji trošku dovnitř. Jak bychom ji vlastně posunout tak nějak lehce kolem poloviny, aby koukala vlastně jenom ta část té čočky. Tak. Tím bychom vlastně měli základ kamerky a před tu kamerku samotnou si uděláme ještě vlastně skleněnou destičku. Takže můžeme skopírovat rovinu, kterou jsme používali vlastně pro desku toho reproduktoru, plocha reproduktoru. Takže si skopírujeme tuhle destičku. Tak a posuneme si ji před tu naší čočku. Upravíme velikost a hloubku. Ta hloubka bude odpovídat zalícování s tím plastovým tělem, s tím, aby byla maličko vevnitř, aby nepřekrývala to tělo a vlastně objevila se jen v tom výřezu. Tak ještě upravíme tu velikost. Tím bychom vlastně měli připravené to sklíčko. Můžeme ještě trošku povytáhnout. Ideálně takto. Přejmenujeme si tady tu plošku na sklo. Sklo na přední kamery. A kouli na čočku. Tak, ještě si přejmenujeme kouli na přední kameru. Tak, tím jsme vlastně dokončili tu přední kameru a přesuneme se na levou stranu na kovový rám a uděláme si tlačítko vyzvánění. Tlačítko vyzvánění vlastně začneme tvořit pomocí krychle. Tu krychli si zase umístíme tedy na bok. Zmenšíme si ji. Tak, a velikost. Velikost toho našeho tlačítka, respektive té kolíbky, to tlačítko. Ještě maličko. Tak, teď vlastně si tu krychli zakulatíme. To znamená, na záložce objekt si zvolíme zaoblení a upravíme si poloměr, tak aby to sedělo na ten poloměr toho tlačítka, respektive té kolíbky. Můžeme to tady upravit na 7,5. Opět trošku zjemníme ten poloměr. Takže si přidáme pár dělení do oblení. Tak, teď už to máme klasicky zakulacené, tak vlastně
vyřízneme do toho kovového rámu tuhle tu naší krychli. Tak to znamená, že si vytvoříme novou bulonovskou operaci. Tu si pojmenujeme kovový rám ořez, jelikož jsme zatím nic neořezávali. A vložíme tam kovový rám a tu krychli. Tak v tomhle tom pořadí. Krychli si můžeme přejmenovat na kolíbko pro tlačítko vyzvání. Nebo nějak podobně. Podíváme se, jakou hloubku tam vytlačíme, které řízneme. Tak. Můžeme tu krychle ještě zmenšit. Zbytečně velká. Teď, jelikož jsme to vlastně jakoby prořízli, ten kovový rám celý, a tam to plastové tělo, tak i do budoucna, jakož tam budeme aplikovat jiný materiál, tak je potřeba tam vlastně dát ještě rovinu, která nám to vlastně oddělí od sebe. To znamená, vezmeme si rovinu. Tu rovinu si natočíme. Posuneme na místo toho tlačítka. Se ideálně na ten prostředek. Tak zmenšíme si ji na velikost jenom té plošky. Kdybychom ji tam měli mít vloženou správně, že se podíváme v detailu, můžeme upravit trošku tu velikost. Trošku šířku. Tak to bychom měli. Můžeme si to pojmenovat jako plocha tlačítka vyzvánění. Když máme vytvořenou tu kolíbku, tak si do ní vložíme to tlačítko. To znamená, vezmeme si to tlačítko, respektive tu krychli, kterou jsme používali pro ořez, a skopírujeme si ji. Tak samozřejmě je potřeba upravit zase teď velikosti, aby jsme vlastně dosáhli velikosti toho tlačítka. Takže vezmeme si nástroj Scale a trochu si to upravíme. Tak. Tak a je to. Tak, tím bychom se trefili do toho tlačítka, můžeme zasunout trošku dovnitř. A teď si vytvoříme novou krychli, kterou použijeme pro ořez toho samotného tlačítka. To znamená, posuneme si zase tu krychli tak, aby jsme s ní mohli dobře ořezávat. Tam do výšky toho tlačítka. Tu krychli si můžeme zase trošku zmenšit. Není potřeba. Třeba by byla už taková velká. Si to trošku zmenšíme. Samozřejmě ještě tady šířku. Tak, teď si vytvoříme novou bulonovskou operaci. A pod tu bulonovskou operaci vložíme naši kolíbku a krychly.
buď tam chcete nechat takovýhle lehký sražení, samozřejmě můžete, můžete samozřejmě ještě upravit potom u té samotné. To je samotné krychle, můžete nastavit. Můžete nastavit trošku jiný poloměr případně. Tak nastavíme si vzdálenost té krychle. Tak ideálně tady na tom bočním. A respektive před ním zobrazení, aby jsme viděli, jak moc vlastně to má být seřízlé. Tím bychom dosáhli vlastně toho tlačítka. Můžeme se přesunout na další prvek toho telefonu, což budou vlastně tlačítka a ovládání hlasitosti. Je tady. Tak. K tomu my potřebujeme vlastně tvar válce ideálně. Takže si vezmeme tvar válce. Ještě bych si tady přejmenoval tohle z toho na tlačítko vyzvánění. Dobře, diakritikou. Tak, válec. Válec si upravíme do pozice, kterou budeme potřebovat pro vlastně vyříznutí otvoru. Takže tady na té předloze si můžete všimnout, že vlastně je tam takové lehké skosení dovnitř směrem a z toho potom vystupuje to samotné tlačítko. To znamená, my si nejdřív budeme muset udělat vlastně jakoby to skosení dovnitř, čili vyřízneme tam dírku tím válcem. Tak, zmenšíme si ten samotný válec. Velikost toho. Jako z toho vnějšího poloměru. No, jinak na přepínání vlastně posunu, rotace a scalování nebo změny velikosti, tak je dobrý se naučit vlastně shortcuty ERT, mít na tom de facto ty tři prsty. Nicméně stále, protože stále vlastně přepínáte ty tři nástroje, jsou vlastně nejpoužívanější nástroje, takže je dobrý se naučit ten shortcut, aby vám ta práce trošku rychleji utíkala. Tak, teď když máme vlastně připravený ten válec, tak my si ho zkusíme. To znamená, když si kliknu na ten válec v Object Manageru, kliknu si na uzávěr a zaoblení uzávěru, nastavím si jeden segment a nastavím si poloměr. Ten poloměr je dobrý nastavovat podle vlastně toho tlačítka, to znamená, aby ten poloměr, ten vnitřní toho uzávěru, byl stejně velký jako to tlačítko. Respektive, no, aby končil u té hrany, aby to zkusení končilo u té hrany tohohle z toho tlačítka. Tak, na 2,5 cm. Jinak můžete si všimnout, že ještě nedošlo k úplně hladkému vlastně zkosení. To je způsobeno vlastně fongovým vyhlazením, to znamená, to fongové vyhlazení si můžeme snížit na hranici takovou, kdy vlastně
nedochází k tomu hladkému vyhlazení, ale máme to ostré zkusení. Tak ještě si můžete všimnout, že tady jsou zbytečně hrany navíc. To znamená, přidáme si u toho objektu počet segmentů. Jsme dosáhli hladšího vzhledu. Tak, ten válec je potřeba vlastně vyříznout do toho kovového rámu. To znamená, já si ho zase přetáhnu. Přetáhnu pod tu kolíku a podědím vlastně ty vlastnosti a vytlačím si ten válec přímo do toho těla. Teď už máme tu kolíbku, tak si tam vložíme to tlačítko. To tlačítko uděláme následovně, stačí skopírovat opět ten válec. Tak, ten válec samozřejmě si zmenšíme. Zmenšíme si ho na velikost toho tlačítka. Tak, přejmenujeme si to tlačítko plus. A samozřejmě si ho můžeme si ho zmenšit trošku. A posuneme si ho dovnitř. Tak, u toho tlačítka si můžete všimnout, že to zaoblení je hladší, že není úplně, úplně ostře skosený. To znamená, zase se přepneme do záložky objekt u toho tlačítka a záložce uzávěr, respektive fungovou vyhlazení, tak přidáme fungovou vyhlazení. A možná z čího vzhledu zkusíme dosáhnout ještě druhým způsobem, že vrátíme fungovou vyhlazení, ale přidáme počet segmentů. Tak, to vypadá o něco líp, že tady to působí vlastně rovně, když to s tím fungovým vyhlazením to působí jako taková boule nebo vyboulenina. Tak, u toho tlačítka samozřejmě přidáme tolik segmentů, aby to ideálně působilo hladce, ale zase, aby to odpovídalo tomu zkosení, takže nějaké zhruba ty tři stupně zaoblení. Tři segmenty. Tak, takže to by se měl vlastně základ našeho tlačítka. Ještě se k němu vlastně později vrátíme, aby jsme tam vyrili plusko, jsem tak u toho druhého potom mínus. Tak, ještě můžeme upravit tady velikost trošku větší, než by mělo být, to znamená, trošku si ho rozkejlujeme. Tak, když to vypadá, že to sedí. Tak, máme připravené naše tlačítko. Tak, teď vlastně to stejné uděláme pro to druhé, respektive stačí to skopírovat samozřejmě. To znamená, my si skopírujeme jak ten výřez. Teď si jenom posuneme. Tak si samozřejmě skopírujeme i to samotné tlačítko. Tlačítko si posuneme do pozice. Přejmenujeme si na tlačítko minus. Tak a máme připravená tyto dvě tlačítka. Tak dalším krokem bude vlastně vyrytí znaků do těch tlačítek.
Takže my si vlastně připravíme krychly. Zvolíme de facto jednoduché vyrytí. Nebudeme tam vyrývat nějaký speciální tvar. Tady se spokojíme s tvarem krychle. Tu krychli si samozřejmě zmenšíme. Posuneme si ji pozice. Ideálně zase centrujeme, upravíme si rozměry. Ty bychom vlastně měli tu krychli připravenou, takže ji potom budeme moct jednoduše vyrýt do toho tlačítka. Teď ještě uděláme to, že si tu krychli skopírujeme, protože budeme potřebovat vyrýt i vlastně tlačítko plus. Teď vlastně co my uděláme, je, že si tu krychli rozdělíme na počet segmentů. Vlastně v ose Z. Tak, přičemž když vlastně teď ten objekt převedeme na polygony a přepneme se do editace polygonů, tak můžeme editovat každý ten polygon zvlášť. Tak, důvod, proč tohle to děláme, je, že potřebujeme vlastně vytáhnout z toho tlačítka plus ty další vlastně stěny. Tak na to použijeme vlastně nástroj vytažení, shortcut D. A tím nástrojem vytažení vlastně cílíme to tvaru plus. Tak samozřejmě dobrý se zorientovat podle předlohy. To znamená, vytáhneme si tlačítko plus. Tak a máme tlačítko plus. Tak důvod, proč jsme to samozřejmě rozdělovali na těch 9 článků, je, aby jsme docílili jednak stejné šířky a jednak vlastně toho středového charakteru. To znamená, aby jsme mohli vytáhnout to plus. Takže my si teď vlastně tyhle styky rychle vždycky dáme pod boolenovskou operaci u každého toho tlačítka. To znamená, vytvoříme si boolenovskou operaci. Nazveme si tlačítko minus ořez. A potom tlačítko minus, ořez, dáme minus a dáme si tu krychli. Samozřejmě se počneme pořadí. Tak, upravíme si hloubku toho. Symbolu. Tak to samý udělám vlastně pro tlačítko plus. Tlačítko plus, ořez. A vložíme si tam tlačítko plus a vložíme si tam tu naší krychli.
Jak samozřejmě tady ty pořezové prvky si můžeme taky zmenšit. Ideálně zkontrolujeme, jestli je to vytažení stejně hluboké. Dá se mi, že jasně ano, akorát tady ještě zmenšíme tu krychli. Tak, tím jsme vlastně dostali finální podobu tady těch tlačítek. A tím dnešní tutoriál uzavřeme a já se budu těšit u vlastně třetího pokračování. A naschledanou.